Chtěli bychom poděkovat společnosti Art Tender za profesionální spolupráci, že se byli schopni zorientovat ve velmi složitém dotačním prostředí a provedli nás úspěšně investicí, která na naše poměry a rozpočet obce je významnou investicí a bez vaší pomoci bychom nebyli schopni takhle krásný projekt zrealizovat. Spolupráci se společností Art Tender doporučujeme i dalším potenciálním zájemcům. Já bych chtěla jenom za obec Kamenice a za sebe jako investičního referenta, který měl na starosti stavbu, vyzdvihnout administrátora dotace, společnost Art Tender, za celkový přístup při přípravě smluv a celkově ty papírové věci tou dotací. Takže určitě doporučuji Art Tender.